Martine, dík za 5 měsíců, díku, bráško. V kolik space, mané? No, stávám v 7 a v 9 pro mě přijede auto. Počkat, neskěžoval si ten tvůj kamarád, že musí vstávat už ve 4, aby chtěl jo, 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 protože on tady jede, tyjo, někde úplně zdaleka až do Karviné. On jede z Prahy do Karviny a pak zpátky do Prahy. Počkat, jak to, že nevím, že vidíš v největší díře České republiky, spacemane? No, tak už to víš. Co to kurva, Movo? Movo poslal 200 tisíc, konečně. Já to říkám... Ten spaceův řidič jede takzvaně na otočku pro covid. Ano, ne, já jsem zdravý, v pohodě. Ale, že ne, budu tam asi jako jediný, kdo se tím opravdu prošel. No. Já jsem ready space, já jsem vyhrál Battle Royale covidu. Melechar Paus čempuje, Melechar dostal 200 tisíc. Tak asi jo, je nějak dlouho stichla, ty vole. Proč se mnou to je, jak chci slyšet, že dostal 200k, ty vole, když mu to slíbil cápek v hospůdce. Díky Martiny za gifty cava pro Molly. Třeba tam masturbuje, ne, to nemůže. Spaceman ještě v klidu, já bydlím v největší díře světa, bydlím v Orlové, no to je na druhém, no Orlova je no, první místo, hodně. Karviná druhá. No vlastně jo, Orlova byla úplně první na tom žebříčku, že to nejhorší, jaká to byla druhá. To byla první, no. První na žebříčku Resident Sleeper. No a ty ono, to jsi nevyhrál Spacey, teda nechceš do Ostravy? Já? No. No možná někdy, se budu stěhovat. Ale jako ty nájmy musí být 0-0 nic v Karviné, ne? No, jako je to levný. Kolik platíš nájem? Já? No. Tak já bydlím zatím u našich, že jo? No jasný, ale tak kolik je nájem v Karviní? To je jako tak 6 možná. Ha, ty píčo, jebe. Za 6 tisíc bych nesehnal ani nic v Ústí. Ne asi, je tady celkem dobrý internet. Ty vole, doma je tam. Kámo, doma je Karviná něco jako Alabama v Americe, nebo Texas. Ještě kdyby tam neexistovala daň, tak to je nejlepší místo. Wow. Hej, tady nejsou žádný dveře odevřený. Děkuju Movo ještě jednou šéfíku za ty pecičky. Mně se líbí, jak otevřeš jedny a další už nikdo neskouší. Prostě se tam spou. Tape narvou. A já tady ty vole hledám kámo byt v Liberci, který ty vole má nájem 22 tisíc ty vole na měsíc. Je do prdele, to si děláš prdel, ne? No. Tyba 22 v dnešní době, to je normálka. Zkoumej výplata za měsíc ty vole. No. No jo, ty vole, kdybys bydlel v Praze, kurva, tak to bys musel přidat, kamaráde. To bys musel platit. Jste tam všichni? Jo. Já tam jsem, no. Dobré. Děkuju Movo ještě jednou převelice za 150 tisíc korun českých, děkuju moc. Cože, do píči. Ale ne, cashby, já jsem takový pohádkář. Ty kokot, Melichar normálně. Melichar, ty vole, top. Ale jak se bál, že bylo ohroženo jeho prvenství? No já bych na to zareagoval a nechal bych Krajle se vydat další video, takže já bych stejně ty vole neviděl. Takže bys video. To vydělal taky 150k v těch reakcích. Bych ne z těch ad revenue, no jo. To je úplně nejlepší, když někdo pošle tak velké dono, tak ostatní streameři to vydělají taky díky reakcím. To je krása. Jo, to jsem jako třeba nepochopil, jak Czech Cloud, doma je Czech Cloud, strávil reakcí na můj 100 tisícový donate díl než já děkováním za ten donate. Prostě on doslova díl reagoval na cizí peníze než já, že jsem ty peníze dostal. Jo, to prostě jo, to, jak to vůbec, jako, jak to vůbec uděláš? Počkat, co to je jinx? Musíš tak jakoby, máš takový plyn kolem sebe, tak je musíš chytat. Nesmíš se nechat chytit od plynaře. Nějakým prostě utíkej, ten co svítí jakoby v růžově. Jo. Počkat, ten co má ty srdíčka kolem sebe. Jo. Tak tím utíkej, on tě nesmí grebnout. Ty píčo, já se točím. Kámo, mě se točí hlava, ale nemůžu mě chytit. Tak když tě grebnu a svítíš, tak grebuj ty, co nesvítí, když on to jo. Aha. To je dobré. On se mě dotkl a v nej jsem nakažený.
Tohle to je přenášení covidu a musíš a, vyhrát. Čurva, už jsem nakažený. Do prdele, já jsem taky nakažený. Jo, takhle to budeme přenášet zítra na party, no. Ty jsi kokot morbidní. Víš, že za to dostala streamerka ban? Za co? Že říkala, že sedne do letadla a bude rozvážet covid na streamu jako jo, joke, jo. Tak dostala za to ale ban. Já jsem neřekl, že to budu dělat já. No, řekl si my, tak to je ještě organizovaný zločin, to je ještě horší. Já to dal můj vlastní, cože? Dobré, už jsem to dal, nice. Počkat, jeden zbývá. Jeden zbývá. Nice. Já jsem myslel, že to budeme přinášet nechtěně, protože nás tam... Jo, jasně, takže ještě se přiznáváš na Twitchi, že budeš ignorovat bezpečnostní opatření. Ne, ještě řekni, ne, že na černých životech nezáleží na té party, protože tam nebude Serb. A normálně ve výšku budeš mít ty vole zítra volno. Já jsem jediný, který bude mít roušku, ty vole, ve vlaku, protože jsem z Moravskoslezského kraje. Space já to jediný neberu na lehkou váhu. Já jsem přímo z ohniska. Tohle je top cake. Já, kurva, on je z ohniska, to je pravda. Ne. Kurvená karviná, kvůli ní máme roušky v celém Moravskoslezském kraji, kurva. Tak horníci, že jo, tady. Bruh. Ne, tohle to, ty vole, tohle je skvělá tady hra. Si musíme pomáhat, hoši, tady si musíme pomáhat. Alone. Alone jsou uprostřed. Jo, tady jsou jenom dvě zatím, jo? Jo, pak to bude těžší, to jste v chvíru. Ale víš co, u této hry prostě choď tam, kde jich je nejvíc. Proč spadl někdo? Když spadneš, tak jsi v káočku? Jo. Proč spadl ten debílek? Hrozný pomeranč. Hrozný pomeranč, strašně. Jo, hrozný meloun pomeranč. Melon! Tady. Říkám, choď tam, kde jich je nejvíc. Já. To je jak soukýš okse v metinu, ty vole. Banán, hrozný melon. Pomeranč. Banán, hrozný melon, pomeranč. Kurva, kde byla třešeň? Nebyly třešně, ty vole. To je debil! Já jsem to nechtěl tam dojít. Já tam jsem, hoši. Vůbec neviděl třešně z celý zasraný hry. Tam bylo jedno políčko s třešněma. Kámo, já nevěděl, kde jsou třešně jediné. Já nic jsem nevěděl, že tam jsou. Já jsem je taky vole. Neviděl, ty vole. Oni byli jediný. Já jsem nikdy neviděl třešně, hlavně když jsem dal maty. Já jsem neviděl třešně, když jsem šel prohrát výplatu. Ale Space je jediný, kdo jde do finále, tak budem spektit Space. A Space jde do finále, jo? Já mám to dál. Dobré, no. Od kolika to bude zítra? Ve 3 se zapínají kamery. Ty vole, ale to tam nikdo nebude ještě, myslím. Já jako nechápu, proč to je už jako ve 3, co tam jako budem dělat, ty vole. To bude na dlouho ten turnaj, ty vole, vyřazovačky, nějaké jedna ve jedničky vyřazovačky, víš jak? Já bych to dal, ty veš, tak od 6, protože ve 3 to nemá smysl vůbec zapínat. Ne, to říkáš jenom, že nechceš vstávat brzo, vole! Chceš mít ten úvodní hype jakoby na tom streamu, to je představ si, jako kdybychom začali nekorektní show já Radovan ty ve 3 odpoledne, abychom toho stihli víc, jako jo, ten stream bude delší, ale ve finále nebude mít takový pík lidí, protože prostě kdo tam do prdele bude ve 3. To říká jenom, aby nemusel vstávat. Ale ne, tak asi je to spálně, protože ten turnaj bude na dlouho. Tak může být na dlouho do noci, aby už jiní ožrali. Tím pádem budou mít větší šance na výhru ve Warzone. Domů, kámo, když jdeš na party, taky má být jedno, v kolik se dostaneš domů. Spacey, ty pak jdeš... Ty vole, kámo, jít na party... Počkej, ty když jdeš na party, jak ti záleží, ty vole, v kolik se dostaneš domů, to je jako ty lidi, co utíkají před posledníma dvěma songama ze setlistu, aby stihli ještě metro, ty vole. No, to jsem musel udělat na tool, protože mi jel poslední vlak. Ty vole, a zrovna hráli poslední Stinkfist, To je smolík, no. Co to je Royal Flumble? To jsem nehrál. Počkej, to už vypnout, ne? Fuck. Moment, kdo ještě žije? Grapple fail, jo, musel ten ocas si grabovat. Jo, musíš mít ocas, no. A sleduju Space, tak Spacey. Počkej, vypínáme to, ne? Spacey, chytání ocasů by ti mělo jít. Jo. A počkat, Spaceman žije, aha. Jasně. Doma to je moc sázka. Chytni ty chudíc. No jenom jeden obaj mít, protože tohle je finále, no. Díky Movo, díky šéfíku. To už ho vidím. Jeho náhaněj toho Gordona Freemana. Počkat, co se stane, když jim toho nechytíš?
No umřeš, to je, tady vyhraje už jenom jeden, tohle je finále. Aha, zlatý vocas. Vocas, pěkně. Dobře, Spacey, to se nevyplatí mít, ale tak brzo vocas. Jo, vyplatí, protože on teďko bude utíkat celou mapu. Yoink. Tyhle, to je prdel. Kdo je největší vocas, se zjistí. Jo, tak já jsem vocas, No, tak jsem čurák, no. Jseš normální vocas, stejně ani nevíš, kolik jít můžím. Streamere, dej mi ten buttplug. Jak se nechal odpálit tou kouří? Jo, on se nechal bouchnout schválně, jo? Jo, jo, to jsou profi moves, že se necháš odpálit třeba kladivem na té mapě, kde honíš prostě ty ocasy. To je dobré, nespadneš na zem držkou. Když se probereš, tak už máš ocas pryč. Chyba, ale Freeman si vás dobře podává teda, musím říct. Jako docela jo, no. Ty čověšky, máš už výkonářsky na sobě, tak to je moc. Ta, on se vám úplně směje, ale... No jako jo, já ho nemůžu prostě, já nemůžu ani dostat nahoru. On se s váma vytírá prdele jako hodně seriózně, to je docela god gamer. Oh, yes, ty píčo, yes, dobře. Ty vole, ty to dáš, to dáš. Nechoď, nechoď tam, dobré. Takový mind games, teď se jí skoč nahoru a nech se odpálit nebo něco a je to tvoje. Ty píčo! On to actually vyhrál, no my god gamer. Tak to je god gamer. Vojto, já jsem dal win asi tak, když to bude 20. hra. No, no, tak teď už teď není taková konkurence ještě. Vsadím, že Spaceman, kdyby teď zapnul Doom na Ultra Nightmare, tak to dá. Teďka mám tu energii na to. Teď má tu big dick energy. Big. Jo, jo. On jako umí roznášet, no, z té karviny. Jo, Black Darku, díky za 50, buď Space vezmu o půlnoci, nebo zůstávám v Praze. OK. 15.8. vychází Scrutinize. Tak by mohli hodit do Ostravy. Takže to posunuli tu Adamovu hru, o dva týdny to posunuli, to posunul Gaben, vydání toho pokračování Welcome to the Game, jo. Cool. Já uvidím, jestli mi Michal teda zařídil ubytko, tak přespím s Vojtěchem a... Ne, žádný ubytko tam není. Ne, pro mě Michal sehnal ubytko. Pojedeme až do rána. Tak jo, tak to není problém. Ale tam bude snídaně ráno zadarmo. Non-stop. Co píše Barča? A já bych uměla hrát, co? Aha. Jo, Barča už si zítra našla radši program. Ať... se nemusí dívat na stream. A přitom to bude úplně poklidná nerdovská akce, ty vole, lidi se budou nudit. Ty vole, já ne, jako ty vole, nevím, co tam jako čekáš. Já nic, Barča je paranoidní. Tam se nebude nic dít, kámo. Však nuda úplná. Dokud budou zapnutý kamery, jakmile se vypnou, tak bude ty vole hot, nahý koupání ve vířivce, já Melichar, ty vole, já Melichar Space, Bára nic neuvidí. Je to tak, tomu. No jo, už jsem se dneska ohlovoj to dole, takže budu krásně happy. Děkujeme za tuto informaci. Počká, to jako tam půjdeme úplně nazí? No jistě. OK, Endsmane, to je dobrý nápad. To je dobrý nápad, šefe. To je v pořádku, když tam nebudou ženy, ty vole, nebudou. Jediná Kleina je žena, ne? No a ještě přítelkyně. Různé. Různé druhy. Hey, různé jsem řekl, ty koko. Co tam budete zítra hrát za gamesu? Nikdo neví, jenom Michal. To je tajný, aby se nemohl na to sterak připravit. OK, díky Black Darku. Black Dark je řidič Space. Ano. Ty vole, tak jo, díky Black Darku. Uvidím, jak bude ubytkonou. Ale o půlnoci nevím, no záleží jak Vojtěch moc bude v náladě. Ha! Protože on si vždycky on ty vodky jede po několika panácích. To nevím, no. Pa. Střílej hlavně! Kolko máš rokov? Kolik bys mi tak typl? Kolko máš rokov, Gadžo? Na co vám je tato informace, vy úchyláci? Ty vole, stalkeři zasraný, kde bydlíš, kolik vyděláváš, ty vole, prostě je koho to kurva sere, ty vole. A
akorát ty vole, to jsou informace, které potřebuješ jenom, pokud prostě tady chceš mít nějaký cool osobnost. Mě vždycky baví, jak někdo napíše Bing, kde bydlíš, doslova stačí zadat Melikar Oravec. A Finančák už vám to prozradí. Finančák snitched again. Čau, jest to jméno, Zdárek. Jste tam? Ne, asi všechny bych přepila, no jako Barča pije jak důha, no. Jste tam, hoši? Já jo. Dobré. Pohodička. Protože já jsem ten bílej. A ty jste v parkě, že tvůj parkák už tam je. Space je úplně bílej celý, ty vole. Temno. Vypadá jak bílá krvinka v byl jednou jeden život. Já jsem try easy. Jsi musel snět ten debil. Protože to je true. Mě by zajímalo, kdo designoval ty postavičky, kdo byl jednou jeden život, když to je ta postavička, co vypadá, že má úplně mohutný penis. Nějaký úchylák. Silný Big Dick Energy vysílá. Black Darku, děkuji za tu pajdu a nabídku. Uvidíme, no, jak se vždycky uvidíme na místě. Jinx! Uvidíme na místě, jak to půjde. Zase chytačka, covid. Kurva, tuhle tu hru jsme potřebovali v roce 2020 jako sůl. Jo, zase covid. Kámo, je stejně nejlepší hra, ty vole, o covidu je prostě Death Stranding. Kojima předpověděl, ty vole, jo, to, že jo, budou jo. Lidi izolovaný u sebe doma a poslíčci budou nejdůležitější práce. Ještě předtím, než to celý vypuklo. Čtvrt roku předtím, než to vypuklo, vlastně Kojimbo je actual genius. Já jsem četl ten rozhovor, jak o tom mluvil, no. A říkal, že se necítí jako prorok. No, on říkal, že se necítí jako prorok, že stačí jenom sledovat trendy ve světě a číst zprávy a že bys musel být úplně blbej, abys to neuměl předpovědět. Přesně. Kojimbo prostě tady flexnul na nás na všechny. Kojimbo včera na Instagram psal o jeho první brigádce, to bylo dobré. Ne. Kojimbo se vy... Kámo, Kojimbo? Je, vole, hele, ty vole, Kojimbo nejdřív řekl, že Death Stranding je možná moc chytrý na to, aby ho pochopili Američani. A pak řekne, že bys musel být úplnej debil, aby si nepochopil, že přijde covid. A kde je nejhorší covid? No v Americe. Normálně... Ty kokos! Docela tučnej dis, no. Ty vole, Kojimbo to přehnal docela s tím... S tou pomstou. A poslední. Poslední, kde je, ty vole, ten neinfikovaný? Já ho nikde nevidím, a? To si děláš prdel, jak rychle... Ty vole, oni stihli se jim 4 naše a ten jejich poslední byl někde zakempenej. To Berkeley nadal na IG, že nejde na Mad Monk Party. Fuck. To děje nemoc? Ne, spíš, že tam budou samý, vole, samý muži a prasata, který jako chtějí v boratkách líst, ty vole, do výřivky, abych tam taky nešel být ženská. Jak to zdůraznil, ty vole. A hlavně, vole, hlavně Mad Monk přidal Forsen Coomer, já bych tam taky nešel, kdybych byl žena. Já bych tam nešel, kdybych byl černý nebo žena, ta party je rasistická a sexistická. No, jako jestli se necítí dobře, tak to ať nechodí, no, to je jasný. Že jí není dobře a bojí se, že to je korona. Jo, tak to je, tak to je. Up Space tady jede z Karviny, vole. Ne, asi. Ty vole, jak se teď píše pořád o techtle mechtle, tak za chvilku budou psát o Mad Monk Party. Ty píčo, vole. Kleina, mám, dneska jsem kašlala. Asi to může být korona, nechci to rozšířit. Meanwhile Space. LMAO? Hoši, držte mi místo, jedu z Karviny, ty vole. Tak to ti jebe. Ty vole, možná já tam asi jaký nejedu. On tam bude ve 3? Nevím, nebude, ne? Jinak chlapci, můžete to líbnout, jo? Musím nikdo. Na něj čekáme. Jo? Já nehraju, vole, já jsem mrtvej. No? Teď nás to, teď to sejmulo celý náš tým. Já bych umřeli, že to v tom 107 týmu. Tak jasné, že všichni jsme umřeli. Ne, asi. Ty vole, určitě Michal ještě jako turnaj vymyslel nějakou ošahávací soutěž, turnaj, tak... Tam bude pouze v ringu, abych si... Ty vole, Adi, počkej, Adisbak mi už odepsal. Že jsi se mnou úplně na Warzone. Warzone? No, prvně mě pozvali do Twitch Rivals, že jo? Počkat, jsou Twitch Rivals? No z Warzone o 75 000 dolarů, teďko budou příští týden, takže tam a jdu. A vy máte tým? Co? Vy máte tým? Jo, no já ho teď skládám, já půjdu, já a Adis a ještě někdo od něj. Oh, no, tak to je pecka. Tak tam bude Mazi, určitě ne?
Jo, po těch minulých warzonech, no. To se nedařilo, nebo co? Ty vole, Mazi posral minule. Minule Mazi byl pozvaný na ty warzony, tak vzal Adise, že jo? Mm-hmm. Protože Adis nebyl pozvaný. A Mazi tu hru poprvý hrál 3 hodiny před tou akcí. A během toho, co hráli ten turnaj, tak říkal, že ho to moc nebaví ta hra. On ani nevěděl, jak se dělají objektivy v těch warzonech, že jo? Takže prostě jako, sice Adis si zahrál jako turnaj, protože jeho by nepozvali, protože je malej streamer, že jo? Takže díky Mazimu se tam jako si zahráli a byla to zajímavá zkušenost, ale byli předposlední, protože... Poslední byli diskvalifikovaní, ne? Byli prostě předposlední, takže tam jako... Tam prostě příprava nebyla, no. A tak jako víš co, hele, buchví, kolikáty by byly, tak jako tak, víš co. Aspoň si zahráli, že jo, jako jinak by se tam nedostali vůbec, ale jako tam prostě bylo vidět, že Mazi ho to moc nezajímá, jako jestli bude nějaký umístění nebo ne, no. Tam zvou pořád. No protože, vole, byl na předchozích Rivals, co tady je to? On říkal něco, že on tam chodí proto, aby ho pozvali pak na další, je, že mu jedno, kolikátej bude, že jo. Jo, jasně, tak to chápu, no. Což jako ty vole, já jsem nebyl v žádných Twitch Rivals, když mě zvali, protože to byly hry, které jako nehraju a říkám, já tam nepůjdu jenom kvůli tomu, ty vole, že prostě jsem velký streamer, jak chci jít na hru, která mě actually baví, že jo. Jasně, no. A na ty Warzony první mě nepozvali a teďko mě pozvali, takže bych si docela dal, no. Když dojdou profíci v té hře, tak prostě berou známé streamery. Tak, jsme všichni? Jo. Jo. Internet Explorer, díky za 50, slyšeli jsme o tobě, nehezké věci od Radovana, končíme spolupráci. Oh shit. Here we go again. To je Internet Explorer, lol. Tvoje Radovan celý vysmátej, sedí u stolu s miliardářem a ty vole, co kdybyste všichni poslali zítra donaty Vojtěchovi, že už mi nikdy nic nepošlete. Ale hovno. Úplný genius. Absolutně evil. Tak, už to baví. Tak tohle to asi nedám, poši. Já jsem, nevím, tak 10. Já to dám. Tady slide note a trefit ty, který zrovna sjíždějí dolů. Understandable, have a great day. Do píči! Já jsem minul dveře. Oh, jsem tam. Nice. Já ne. Oh, yes! Předposlední. Nejsem tam. Jo, se snad dostal ještě na chvíli. Kurva. Jsem z těch druhý jump, na dobrou linku. Ty vole, Adis mi poslal 7 hlasových záznamů jako odpověď. Ten je tak ukecanej vždycky. Ty vole, chat, nenavádějte Barču k tomu, aby streamovala. Proč ne? Bojím se, že by byla úspěšnější. Proč se bojíš, že tvoje přítelkyně začne streamovat? Řekni to, vole, řekni to na plný koule. Moje mužské ego by nezvládlo, kdyby měla více sledujících. Bojíš se, viď, že by ty vole frajeři začali donatovat jí místo tebe a ona by ti ty peníze nemusela dávat, protože by byly přesně na jejím PayPalu. Řekni to. Já se bojím, že Luky by další 100k poslal. No, přesně tak, no. No, to by byl problém, no. To by byly promluvy. Typičtí muži, no. Typičtí muži, jakmile nemůžou ovládat svou ženu, tak už se netka začnou kroutit. To je to mužské ego. Vole, ty chceš tam do toho hodit? Ty pičo, vole! A já pojedu vlakem v pohodě. Díky za tu pajdu, šéfe, ale já nemám rád moc dlouhé jízdy autem, já vezmu vlak. Už mám business v RegioJetu zamluvený. No jo, on rád jezdí tím vlakem. Radovan taky vždycky, ty vole, ve vlaku už stihne lupnout 4 piva, aby byl vypnutý o 9:30. Ty vole, minule jel pořádný čoromoro, no, 7 piv a půl vína. Já jsem to nedal. Já jsem se utopil. Děkuju, Blackdark, přebudit se. Já jsem. Teda ještě nejsem v cíli, ale moc dlouho nemístnosti s karvňákama, nevím. To budu vidět, tak potom to je pravda, ale... Bojíš se snad? Ojojojojojoj. Já možná dostanu služební test Luky, pak svezu, okej, to beru. Ty vole, jestli jak slyší tu Teslu, kámo, tak hnedka úplně. Jo, pane Elon, můžu vám rychle přijít překouřit. Ty
pičo, vy jste fakt kryt, ty jste i úplný kriplové, hoši, fakt normálně. Tady, jak máš čas, pohoda. Spitujte svědomí. Však to zkýváš úplně v pohodě, prosím tě. Ty seš debil. Mě jsem tady sahal pitlem. Koupí si to BMW. Yes! No, koupím si, no. Tak počkat, Space už tam je? Ne, já jsem prohrál, jsem se utopil. Aha. Ale Vojta tam je. Vojta tam je, no, to budeme bedlivě sledovat. Budeme ostře sledovat jako vlak. Čky. Co tam je vkypnýho? Nic. U Agrela jsem tě neslyšel, tak jsem šel tady. What the fuck, Vojtěchu? Co? Vždyť jsi na lesech prase, vole jebe. Okay, on chtěl prostě jenom přijít a stydí se asi. Fallball, dobré. A to jsem si chtěl dát zrovna. Kdo žije? Ty. Jenom já zas? Jenom ty, no. Prý zas, myslím, že poprvé je zbyl sám. Já s nikým nevolám, já mám hlasovou zprávu a potřebuji si ji přehrát co nejdřív. Kurva, už se chci jít umít. Co chceš? Chce jít umít a oholit, jak jsem říkal. Tak se běž umejt, kámo, stejně ty vole hraješ tak špatně, že to nikomu nevadí. Bazének, ale si pěkně ošpouchni. Bazének. Bide, ta ošpouchni se. To je zmrt, jaký jump zandal. Ty vole, ještě, že máme dva bankáře. Máme dva brankářky a díky tomu jsme teďko... No jasně, dej si vlastňáka, ty debile! Ty vole, ten vám dal panenku úplně. Tak se voice chat, ty vole, do této hry. Oh, what voice chat, ty vole, u Forsena nice, by byl skvělej u týhle hře, no. Já jsem zvědavý, v kolik přijde zítra, kolik dorazím na party. Já dorazím. Velmi pozdě. Podle mě se bojíš toho turnaje, tak se ani nezúčastníš. Já... Tak jako to se uvidí, no. Nebo já se zaseknu v Praze v mém oblíbeném klubu. Forsen bude na Mad Monk party. Ty pičo, potvrzení hosté, bok. A jenom já jsem byl na party s Forsenem. já už zapomene zmínit, kde. Tak když se zmiňuje party a Forsen, tak já jsem s ním byl na party, no. No, to jo, no. Furt moralizuje a pak zapomene zmínit, na jaký party byl. Dva G2 party, no. No. Ty vole, ne, tenhle míč je za 3 body. Ne! Je za 3? Jo, tenhle je za 3. Ten americký napadal, co je to. To je finálovej vždycky. To je v píči. No, kurva. Vlastňák! Ty vole, není za 3, tak kdo to kurva? Tak jdi do prdele, co to kurva. Já si myslel to, že prohrajete o 3, to je reálnější. Ha, ty drž hubu, ty koko. Pojď. Jak to odpole je tak vysoko, ten zmrt, vole? Guys, otázky, what the fuck, Davide? No to je skvělý, ty vole, to je v píči. To je za otázku, kurva. Ah, yes! Dobrý. Špičkou péro, to tam dostrčil normálně. Já jsem použil péro, jako v Tenacious D na lasery. Naučil se to. Použij péro, Jablesy. Použij péro. To je sračka skurvená, puta, zase klasický nefotbalový trapný tým. Kurva, já už bych chtěl být ve finále nikdy. To budeš sebe čekat, no. Já jsem ještě nevěděl, já jsem nebyl ani poslední kole nikdy. Na Mad Monk party bude Ivan Bartoš, tak to nevím. Dneska druhou hru. Dřív asi jo, dneska už to je takový. Tak ten přinese nějaký dobrůdky určitě. Je. Tak pojď, Spacey. Počkat, Vojtěchu, takže teď bude na streamu jenom kolečko, když musíš trénovat. Ale hovno. Jo, moment. Napište mi do menu. Nebudu hrát kotko, ty vole, 2 týdny jenom kvůli Rivals. To je rozumné. Si dáš před streamem 2 zápasy a půjde to samo. Ne, asi. Já nepotřebuju trénink, já mám stejně tyhle každou hru damage. Nepotřebuje trénink, to je můj kluk. Space teda, počkej, flaga nejdej, vole. Já jsem se převlíkal.
Pa. Hele, já jdu to, já si jdu vzít ten hovor. Já si jdu vzít ten hovor, takže vás budu spektit, to. Dobře. Okej, jsem back boys za chvíli. Luky, to by bylo dobré. By bylo super, Davide. To by byla paráda, kdyby tam byl můj kamarád bohatý. Ten by tam chtěl hrát, ale DBDčko podle mě... Čekám, kdy bude streamovat Kainek, to pak bude top. Já myslím, že bývalí vězni nemůžou být na Twitchi. Byl by pozvaný... V zeleném tíluku. Když přijde Luky Lásko, tak je tam automaticky i Španěl. No jo, takhle Davide, no tak to ne. Ale prosím tě, ten by si nic nedovolil v reále. I Vojtěch je spalnakejší než Luky. Klaus si vezme megafon a bude řvát, cože? Tak toho mu okamžitě rozbijem držku, no a vyhodíme. Můžu nahozit megafon do prdele. A pořádně do něho zařvu. Jsem zvědavý, co tam bude za strany fakt zítra. No, to já taky. Takže to budou pořádné videohry. Já jsem zvědavý fakt, co bude na tom turnaji, ale kam jestli to bude Just Dance, tak končí. Tak to ne, do toho nejdu. Já si. To budu dělat samici. Normálně, i kdyby tam byl box, tak to beru, ale... Just Dance prostě ne. To by byly tak peprný clips. Podle mě Vojtěch ví, co se bude hrát. Určitě to ví. Jo, ne, asi. To je jasný, že to ví. Tak. Tohle, kde se počkám? To je debil, ten jak riskuje. To je debo. To já úplně, já myslím, že jsem ani jednou nespadl, úplně bez starosti. Já seš ne, teď jedu jak nic. To je tak, když máš moc velké ego. Zupa jumpa a jsem tam. Už máš natočený Rock of Ages 4, VTF, to je třetí díl, brášku. On neví chat. Podle mě Vojtěch fakt ví tu hru a nebude se zúčastnit akorát. Nebude se účastnit. Šusterko, zdravíčko. Nebude se účastnit. Hail to the king, baby. Tam bude chtít přijít jako ten největší král poslední. Myslíte si, že zítra na Minimum Party bude se bude hrát Just Dance, jestli jo, no mé, tak končí. Ale naštěstí jsme tam všichni úplně nerdí, kteří se neumí hýbat, takže nebudu jediný trapák. Naposledy, když jsem tančil v klubu, tak lidi volali sanitku, že mám epilepťák, vole. Jo. Jo, Brixy, to je docela možné, no, že to bude ten Battle Royale, kdo nejdéle vydrží poslouchat Czech Cloudovy historky. By nebylo špatné, dokážu si to představit velice živě, abych odpadl velice rychle a šel radši na pivo. Děkuju za tu pajdu, Brixy, je to možné, no, díky Brixy, díky šéfe. Je Just Dance považovaná za Battle Royale, tak jako ve finále, jo, cokoliv, kde je vyřazovačka, tak je Battle Royale, že, dá se říct. Je jedno, v čem to je vyřazovačka. Jo, projel jsi to? Jo, jsem tam. Aj. Myslím, že bez vůbecká se jsou tam daleko. To bude win. Ale jsem zvědavý, co za novinku představí Mad Monk. Oznámí Mad Monk 3.0. Prý ne, 3.0 to nebude. Podle mě to bude Agrelus Edition. A bude tam přidaná speciální nová látka, vyrobená v Oxfordské laboratoři s názvem Maldonéza. Jak máš marťánky, tak je ty tvary, tam bude Vojtova hlava. Jo, bude tam tvar Vojtěchovy hlavy. A bude tam přidaný Maldodextrin. Čus Ivo Kratosi, děkuju moc za tu fajdu šéfe, co budu hrát po Rock of Ages 3. Nevím, něco, co bude aktuální a vyjde. Takže, nevím, co budeme hrát po Rock of Ages 3, uvidíme, co vychází teď za hry. Možná Destroy All Humans, pár epizodek bych zandal. Uvidíme.
Ty vole, tak z toho finálního bossa se posereš. Fakt. Jo. Ta celá hra je úplně jednoduchá, ten finální boss je úplně tuhej. Ty vole, ta hra je skvělá, ale ty mise jsou trošku repetitivní. Co to ten starto, jako ten gameplay? No jo, když to je tak staré z roku 2005, tak... No jasně, jako v té době to chápeš, že? Na to ale... bylo dobré v té době, ale dneska už to neobsluji. Dneska už je to zastaralé, no. Ale jako jinak je to prdel, ty hlášky. Jo, jo. Anální sondy, ještě když máš dvě naraz, střílíš, jo, takže prdel. Sondy jsou perfektní, no. Tak se pořádně dojí ty DNAčka. Ale některý ty challenge, já jsem si nikdy nevylepšoval to leta, jako tu, ten nalíč. No, tak to dělej, tak to, dělej to. Já jsem to vůbec nedával. Já jsem do něho nedal ani jeden jediný bod. A zrovna toho finálního bosse to potřebuješ, to letadlo, a je to pro nabíjet. Já trvěl. Nedělám. No, já taky, já jsem dával všechno do něj. Team Tail Tag. Počkat, to už je finále. Aha, to je týmový. Co, čtyři týmy? Tail Tag, to je zase to chytání. A no, tohle je... Jít vocas a nechat si ho, jo? Jo. Tak jdeme, zelení! Vyjma nejvíc. Jdeme, zelení! Tak kde jsou ti vocásové? Jsou ti vocásci. Prostě grebnou, ty ho levý. Mám? Už ho skoro mám! Mám ho! Musím se udržet, ale... Po mě nejdou, když projdou kolem mě. Já budu běhat po té žluté lince a mě nemůžou... Dobré, já mám vocas pořád. Se nechám odpět. Ne, mi zase ukradl. Aha, pořád mám ještě. Minuta 25, ještě do konce. Kurva. Kolik mých máme? 5, to je dobrý. Kolik to je nice, vyhráváte týmu? 3? Mám. Dobré. Kolik vyhrává týmu? 3. Jeden se vyřadí. Pravděpodobně. Ne, on mi ho vzal. Dobrý, stále jich mám 6. A, mám ho. Mám ho zpátky. No, nejsem v dobré situaci, ale 6 jich máme. Dobře zelení. Nice. Červení tady jich mají dost. Mají 4 jenom. Máme 5. Oni si ho kradou mezi sebou. Já myslím, že... No. Jo, to můžeš. No asi jo. Můžeš. Čus, Katmofe. Dobré, máme 5. Ale tady jsme nějak. Asi jim vteřinu. To udržíme snad. 6. Dobře, ti montří jsou největší margináci. Počkal, mi to vzal? To fakt. Mě zmizel vocas. Ale dobrý, modrý jsou margináci úplně. To má nějaký dlouhý hovor, ne Vojtěch? No. Dobrý, mám další. Spíli určitě. Ty vole, nepodceňujme. Já ukryla takovou dálku. Ne! To si děláš, prdel! My to projeli! Tak to je pěkná ostuda, Spacey, kurva. To jako jo, no. Jsme vedli celou hru. Jsme vedli celou hru, ale poslední vteřiny, boom, to je když jsi na aukci a chceš něco, vždycky poslední vteřina, přihazuju 150 tisíc. To bylo jak stop. To mi připomíná jeden, když jsem byl děcko, tak jsem chtěl z Aukra God of War 3. Aha. A já jsem neměl peníze a já jsem jenom jen tak random přihazoval. A pak jsem tam šoupl jen tak nějakou cenu a jsem to přehodil o 300, tak jsem platil jak za plnou hru, místo tam jsem platil 500. Ne. To bylo nějak tak, jo. Tak jsem dostal seřvák. Jo, to chápu. Ty vole, no, to byla multipla. Chat, mějte se krásky, děkujeme, že jste tady byli. BOOM! Ne, kolik 25 tisíc, nebo kolik to bylo. OK, chat, vítězem je pan. Mějte se krásky, BOOM! 25 tisíc, 1 koruna. OK, můžeme odejít už. Jo, už to bylo. Taky, aby to zapl. No, ale musím na něho počkat, no. No, já dám zatím ready a půjdu se vychcát, kdyby náhodou přišel. Okay. Tak, Četnoslavé, já se jdu vymočit, dobře? Streameři taky potřebují někdy vcát. Normálně bych se vymočil do flašky a vypil to, ale to je proti pravidlům Twitche, omlouvám se, takže normální konvenční na základ.
Čete, tady je Hotel 6. Vojta se prý nedostaví na stream. Dostali ho Kongové, příjem. Ha, jsem tady, bráškové, ale Vojtěch je stále pryč. Če, proč tady je? Ty sloty. Vysvětlete, co vás k tomu vedlo. Tak jdu se podívat na Vojtěchu v streamu, jaký tam je content. Tam ticho. Dobré. Co mě můžu dívat na... Co mě dívat, jak se daří tam těm. Bavím se i bez Vojty. Field Footman Club. Kde je ten náš kamarád? Takhle to s ním bude vypadat i zítra na té party, podle mě. Řekne, že si odskočí na 5 minut. A tam bude hodinu. Nebo se nevrátí. Chat, mysleli jste si, že bude dneska day off? Jsem zpátky, dáme ještě jedno rychlý kolečko. Nemůže být day off, jen tak. Stále je u Vojtěch lepší content než u tebe? No, tak to je pravda, no, protože jsou tam humorní lidé v chatu. Takže buďte vtipnější u mě. Chat, buďte vtipní. Vím, že... Žádám o těžkou věc, ale pokuste se být vtipní, aby byla tady sranda. Nemůžu to tady táhnout sám. Naser si. Hej. Lajna nebude na Mad Moon Party, slyšeli jsme už to. Ale je zodpovědná. Je zodpovědná, no. Jestli se ráno taky nebudu cítit dobře, tak nepojedu. Bohužel to tak vyšlo blbě, no, s tím koronavirem. Jestli ráno bude nějaká teplotka, tak rozhodně nepojedu. Dostal hovor ohledně hry na Mad Moon Party? Určitě, jo. Víš, co je nejoblíbenější nápoj vozíčkáře? Jo, vím! Točená kola! Nikdy neomrzí, doslova, lol. Mám rýmičku a kašlíček. Baby Rage. OK, chat, normálně by to byl Baby Rage, ale když je korona, tak to není Baby Rage, tak je to zodpovědný baby. Takže tak, no. Takže tak. Chyba, kde ten Vojtěch, já už budu končit za chvíli. Tak bych chtěl dát ještě jednu hru hezky. Já nevím, co tam dělá. Sere na nás úplně, sere na nás. Telefon. Já se jdu se tím podívat, do čeho se tady ještě můžu případně obléci. Já už mám věci připravené. A tohle to se mi líbí. Hmm. Let's go, hoši. Zařízené všechno? Jo, mám to, let's go. Takže ty příští měsíc budou Vikingové? Ne. Dobře, tak to daj mě možná.
Arusi díky za 8, Tubusko díky za 8, Internet Explorer díky za 50, díky bráško. Takže může jít místo Kleiny opát, hej, hej, to je, nevím no. Musím najít nějakou jinou ženu. Jo, tak nope. No. Musíš si prosím vypnout webku, jinak nepřestanu zůřivě masturbovat, počkej, dám si full screen, pokračuj. Pokračuj. Tu. Tak. Jedem, no Vikings. Příští měsíc budeme mít my Vikingy chat. Doufám, že jste to už všechno nevyplýtvali. Doufám, že se stále najdou slušní lidé, kteří se neregistrovali do Vikingů. Ne, všichni se registrovali u Harry na Uklaura a u mě, sorry. Jo, oni měli taky Vikingy už? Jo. Oni měli Vikingy, tak to je špatný, no. Viking. To vidím na max 100 registrací u tebe, sorry. Aj, to jsou dobrý love. Já jsem... peníz dobrý. Nuplay, děkuji za tu pajdu, hezký vtípek, já jsem neviděl, že ty padesátky, padesátkové teaser vtipy teď přejdou ke mně. Děkuji šéfíku, děkuji převelice, naprosto souhlasím. Já už si zase šavím 6 mailů, ticho. Ale kundy zasraný, posraný, pojebaný, píčus, smrt, jebka, syfilis. No, to je slovní. Už to jede, už to dropuje. Jo, to říct na českém YouTube před 5 lety ještě, tak by byly problémy. Nevím no, jako doslova před 5 lety tohle úplně v pohodě, dneska to je mnohem větší problém, protože dneska tam je mnohem víc dětského kontentu a mnohem víc nespeněžených videí kvůli prostým slovům, kámo. To nevím, na co si hraješ, ty vole, 5 let zpátky si mohl dropovat N-bomby a doslova nikdo, vole, na to nic neřekl z Čechů, úplně takový lídeček největší, doslova nikoho to nesralo. No jo, ale rodiče nadávali. No to nevím no, ty vole, dneska by to bylo horší. No jako z YouTube jo, no, mě přiskočil strike na YouTube kanále kvůli Brawl Stars videu. Co, proč? Jako strike za co? Protože jsem to hrál na PC. Co? Proč, a jak ti může YouTube dát strike? No dali mi strike, dostal jsem strike, nahlásili to přímo Supercell, vývojáři Brawl Stars, aha, protože se jim nelíbilo, že jsem to hrál na PC. Sračku, what the fuck? Lol, a začíti. Jsem dostal jeden strike za to, že jsem v roce 2010 uploadoval Metin 2 Privaty, takže Metin Forge mi to všechno nahlásil a dostal jsem jednu sankci. No jo. Privátečky se nesmí, ty hajzle. Ale prostě za prvé vůbecky nedokážu, že jsi to hrál na PC. Hmm. A za druhé porušil jsem pravidla Brawl Stars, ale ne YouTube, ty kokot. No tak jasně, tak oni mají nárok, že jo. Oni mají nárok na svoji hru. A Firewatch hodil strike, že? Ne asi, tak ty vole, to je prostě PewDiePie dostane... Kámo, co to kurva? PewDiePie dostane strike a smazaný video z Firewatche, protože se vývojářům Firewatche nelíbí, že v úplně jiném videu o rok později řekl slovo na N, tak je beti. Ale ten vývojář tě může kdykoliv zrušit. No ale to můžou všichni, jo. Já chápu, že ti to, že mají právo na to vymazat, ale ne ti dát sankci. No, to DMCA a celkově ty strikey jsou, jako to je blbý, no. Tam jako vymazat to bez sankce by tam mělo být. Ach, kurva drátek. Kam já musím jít? Aha. No, můžu to zkusit prostředkem, ale lepší je to jít bokem. No a já jsem samozřejmě dal proti oznámení a oni řekli, že bych to musel řešit jině u soudu. Já, no tak na to se vždycky vymluví YouTube, že jo. Vždycky YouTube? YouTube si bere 50% tvojich příjmů za to, že jsi na té platformě, ale nikdy pro tebe jako nic neudělají. V momentě se objeví někdo, kdo tě žaluje, ale to samé je i na Twitchi, že jo, v momentě přijde DMCA na hudbu, tak Twitch nikdy nebude create, oni vždycky ti to prostě smažou, že jo. No jasně. Nebo ti dají rovnou ban, to jako nikdo, vole, neřeší tyhle si soud, nikdo se na tebe nepostaví, co se týče tady z těch soudních věcí, protože to se prostě nevyplatí. Nevyplatí, no jasně. To se vyplatí možná v případě, že by ty vole měl nějaký soudní problémy YouTuber, co má ty vole 20 milionů odběratelů. Ale YouTube přece má v pravomoci ti odebrat sankci. To no, video to zůstane smazané, ale daj ti pryč sankci, protože uznaj, že to nebylo oprávněné. Jo. Kdyby aspoň tu sankci dali pryč.
to nedaj. No, takže prostě video by bylo smazané, žádný soud, ale prostě sankce by byla pryč. Artail, díky za 14, díky bráško. A vajíca. A golden jsou za extra body. Tam všichni tři? A, já tam jsem, no. Počkáte, já tam, tam bohužel nejsem, já jsem vypadl. Shit, ale ne. Jak se to chytá? Zase jsme rudý. Shiftem musíš. Nebo levým tlačítkem. Nebo levé. Levý taky. A já to musím držet? Jo. Jo. Já jdu krás žlutým. OK, jo, jo, egg. Jo, nápad. What the fuck, já nedržím nic. Dej mi to zlatý, ty kundo. Ne, nejdeš s ním pryč, ty pičko. Dobrá, modrý. Hej, moje nyní. Nešaj na mě, ty modrej úchylé, me tu. Ty pizdo furícká! Kurva! Aspoň jedno vajco! Dobré, jedno jsem jim jojnknul, je to v pohodě. Kam jak odeš? Když mají jít do průce, můžeš mu to sebrat? Jo, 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 grebu, jo, on ho pustí. Aha. Ha, ty vole, na tom žlutým spawnu, ty vole, jsou snad všichni. Do nehlíka. Modrý se to vůbec nehlí. Jo, aha. Prdeli totálně, ale. Dobré, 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 mám vajco. Kolikátí jsme? První zatím, dobré. No, zase pozor, vás nevíc, jako... No já to už tady bylo, no. Já do něj boukám a nic? Musím do něj... Musí ho grebnout a on ho pustí. A tlahat s ním. Aha. Jo, dobré. Kurva, si dosud vajec máme? No, vajec, tak to bude Hemenex. Čus, jde to... To bude Hemenex. Takhle Vojta bude chytat naše vajce zítra. Jakože si vezme prostě a půjde pryč? Nebylo by to poprvé. Nehlídá stejně to nesebere kličet, já jsem největší joinker vajec tady. To slova 27 vajec máme. Jednoduchý. Tak, kolik jich ještě zbývá? Tři vole, dost. 22, tak daleko. Já nemám toho Gordona Freemana, když mám Alex. A to je za předobjednávku té hry, on to není za Alex. Aha. Počkáte, že ty jsi to předobjednal a nemáš to? Já jsem Ne, já jsem to nekoupil, já jsem dostal vyvážu klíček dneska. Ale asi mi to zůstane nejspíš. Zajímavé. Takže jsem k tomu dostal i 4 klíče navíc. Čo je FT 11, timer runs out. Jo, jo, ale ne. Je týmový? Ne. Jo. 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 Zase musíte držet ocasy. Jo, jo, to je týmové, no. Ne, tohle není týmový. Už je v finále? Ne, počkej, aha, jenom ten, kdo má na konci ocas, tak vyhrál, tak jde dál. Jo, takže jich je hodně, aha. Jo, je jich víc. Dej mi ten ocas. Dej mi víc, tohle nestačí. Debil. Se vždycky nechají odjebat tím kladivem. Ty vole. Kurva, dávejte to už vy svináci. Dobré, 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 mám to. Já, oni to hned vezmou zpátky, tak co to je? Joink. Jste za sračku, jste Battle Royale hra tohoto léta, ty malá mrtko. Přesně. Já jsem debil. Ale... To je tady... Pak záleží na poslední vteřinách nějak vždycky. Jsi aspoň trošku pomalejší, když máš ten ocas, asi ne, že? Ne, jsi stejně rychlej. To se fakt začne nechat jenom odpalovat dopryč. Já asi jo, no. Ne, Gordon, nešaj mi na můj ocas, jak uvu. Do píči, spicy burger mě sejmu. Ale ty vole, hned mi to vezmu. Joing? Já vezmu ocas a hned jsou tři kolem mě. Ve posledních pár vteřin, tak to je příklad. Hej! Ty kokot, jaký styl! Dobrý, dobrý, máš znova, máš znova. Já ne. Peč. Ne! Já nemám ocas. Yes! Já nemám ocas. Mám to. Vojta má ocas, dobré. A. Ba! Tak moc jsem chtěl být ve finále. We will see, we will see. Jsem to chtěl. Tady si dělá slot spam, když tu nejsem. Ne, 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 lásko.
Ve finále. Yep. No jo, oh shit, here we go again. Až tak, kvůli, tak mám korunku, ty zvíře vyšplhej úplně na vrchol jako první. A tady je napsané, že musíš zmáčknout shift, abys tu korunku nemusíš. Chytnul. Ale shift je to stejné jako levé prsky no, no. Jo, to se grab musíš dát. Grab. Jo, musíš skočit a levým nebo shiftem jí grabnou asi no. No jasně. Já si nepamatuju, jak to bylo předtím. Skoku, grab? Jo, ne. No, ono se to myslím nedá, ale to nevadí, ono se ti to zodpočítá. No to je sračka. Ta bav bomba tě dostala. Z laše. Ale kurva píča more. No to je prdele. More čaje. Tak jsem čurák. No. Počkej, třeba to nedá. To je vysoko docela. Jo, dá. Škoda. Tyve, teďka je divný timing, vždycky když jsem já přiběh jako první, tak byla nahoře a oni mají všichni dole, ty vole. Hovada, ty vole, to skáčou prostě to. Teď vyhrajím. To se docela Resident Sleeper finále, ty hexagony jsou o dost zábavnější. A napínavější hlavně. Tyve, tady pak prdel tohleta hra, ale. No, jde to no. Jo, volně XP-ku. Dobře, Sabino, pamatuju si, že když vyhraju, dostanu 100 gifty, tak vyhraju. Si dělej prdel, tohle je přes starší ségru Mio, tak na to budeš tít koukat a až uvidí žena a hlavně uslyší, ty kokos, kurva, píča, jsem čurák, tak bude peklo, jo, proto jsou ti rodiče na sraní. Spaceman vyhrál, nedostal ani 100 gifty v roce 2020, co to je? A budu se odstranit hudbu z té hry, pro mě zní jinak, nebneš tam dám nějaký svůj playlist. Jak to chceš udělat? Normálně umyvadla se umím. Tak jak dlouho ještě bude vykoplo a looking for players? Aha. Tak mám, já jdu do menu. Já pořád jenom padám a nepíše mi to počet hráč. Já vás mám v grupě. Dobré. To znova. Dobré, dej jenom ready už, Vojtěk. Dobré. Já už to ne. Jo, jo, jo. Oni tady chipejtujou vždycky 58 ze 60, my ass. Vždycky píšou velký numero, abys neodešel. Já, to je klasický loadovací triček. Vypneš plus tu hudbu, tam o každý, kdo píše plus v roce 2020, toho vypnu, ale ne, že vypnu plus. Tak chceš LS. Musíš napsat gentlemanské. Jo, ne, jasně, že musíš dělat sestřík z tohohle, to je snad jasný, ne, nevidíš, jaká je to prdel. Dělej, makej, kurva. Makej, jen smeneš. A hlavně, ať tam ale není žlutej dolar. No. Se pokochat, jak jsem čas speedrunovala bose v Super Meat Boy. Hele, lásku, jo, já jsem dal ty nejtěžší levely. Tak, pojďte. Super masový. Jo, ale dal si Doom Eternal na Ultra Nightmare? Mám to v plánu. Okej. Okay. Já jsem tam založil novou speedrunovací kategorii, na co ze scéně. Kámo, hlavně, že ty vole jumpkinga třetí mapu všichni nad český scéně vzdali. A teďko budou pokoušet Ultra Nightmare. Nevím. No. Já myslím, že Patrik už je teď dál, než co já kdy budu. Já nevím, jak jsem dopadl Patrik, jsem tam byl, ale nedostal jsem všem třetí. To nevím. Já jsem ho viděl nejdál ve druhý, ale nevím, jestli se dostal do třetí, je to možný. Ta třetí je nejhorší, když suverénně. Třetí je nejhorší a čtvrtá je, může být jaký docela ostrá při tom boss fightu. Voleky tam naběhli všichni, jste pátá tam? Je pak překvapivě jednoduchá, jak máš ty query. V šestí jsem chcípnul, jak debil, protože jsou koridory s manky bysama. Tak. Teď jsem malem dostal infarkt, máš taky někdy pocit, že se nemůžeš nadechnout a bolí tě srdce. Jenom když mi barčel zradí vždycky. To je v pohodě, to je jenom infarkt. To se dá... Jenom.
Já znám člověka, co 4x přepil infarkt. Umřel jsem v té díře, kde sebereš super shotgunu. Jo, ten pit je... Ten pit před super shotgunou je brutální, no. Jsem lepší v super meatboy, ale nejsem lepší v super meatboy. Tam musíš odstřelit aspoň jednoho manky, byl se tím zápalným debilem, co dává instakilly. Jinak to je extrémně těžký. Přiznej to, lásko, nebo už nikdy neuvidíš mého super meatboy. To je za odměnu nebo za trest? to musí posoudit ona už. Super masový hoch. Do píči! Kamo, jestli je Melicharův super masový hoch konstantně tak rudej jako ten Meat Boy, tak nevím, no. To bych se docela bál, ty vole. Že jako mám takový podezření, že Melichar je docela jako kompulzivní kůmr. Ty vole. Zapařený totálně. Odvařený už brutálně, ty vole. Slouží vlasti. Fox Slide, díky za gifty, co mám můj hochu. Arthur, my boy! What the fuck dělají? Velasko, jak nebudu nic říkat. It's a bit late. Tak kurva, můžete už tu fialovou tam nahodit, jinak to nestíhnu. Ne, otočte to za mě, já si to neumím otočit sám. Já to nemůžu ani nadkočit, tak to těžko otočím, vole. Tak. Do prdele, kurva, taká instantní karma. Moc si kouká na Vojtěka, no, bude to fail, lásku. To je pravda. Vždycky, jak jim tam střelí. Ten granát do huby těm kokež démonům. Tak jedu. Dobrý, já tam jsem. Dobrý. Jsme tam všichni. Vivon takzvaně. Tak. Už to jde samo úplně ty levely. Obejmi mě Vojto, se tady někdo jmenuje. Jo, až bude nějaká společenská hra. Tyjo, měli bychom dát secret Hitlera někdy, to je prdele jak svině. Cože? Ale to bylo moc snitchů, když to streamuješ vlastně. Jo no, Secret Hitler. Secret Hitler je prostě další skvělá hra, kterou vždycky posere Twitch chat, no. True. A i když jako ne, oni napíšou Melichar je Hitler a další budou psát, že nejsem. Tak no, tam je, tam, no tam jako ne, to je, no to je pravda, tam oni to poserou, ale zároveň to můžou i savenout. No. Počkat, tady musíš dojít kam. Protože nahoru, nikdy nemůžeš věřit nikomu. Jak ale musíš se dělat tomu ovoci. Ježišmarja, jak těžké to je. Ty píčo, ten NAM market s ovocem. Ty objednala shinazaki nudle a dvě pici. Jak jako dvě pici, já jsem chtěl jenom nudle. Velká pán. Malá pán, velká pici. A ty klády. Nesu klády. Ty neseš něco jiného, Skarvinez. Yes, jsem druhej. Ty vole, mi tady porážíš. To mě takhle rád dostane úplně na začátek. Já to nedám. Kámo, já jsem byl ve finální line a jsme tak line. Vidím tak... Flygana. To je ty ve, tak slabý, tak slabou linky. Dobrý, nedám nejsi. Ježišmarja, co se s tebe, sojový ochové. Melichar si asi dal ráno sojový latéčko a teď to vypadá podle toho ty výkony.